Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry ve FIFA 21 za Sunderland a vítám vás před pokračováním Ligy mistrů, do které jsme konečně v této šesté sezóně vkročili a vkročili jsme do ní vítězně. Teď nás ale čeká německý Leverkusen a to nejsou žádná ořezávátka, tak uvidíme, jak se vypořádáme s touto zkouškou. Všechny vás tady ještě jednou vítám, pokud se vám video bude líbit, hoďte prosím like, jsem vděčný každému, kdo tak učiní, moc děkuji pánové. Také, pokud jste si ještě nevšimli, bych vás chtěl informovat o drobné novince, kterou YouTube zavedlo. Dole pod videem, kousíček od lajku, je nová ikonka srdíčka a je to takzvaná funkce super díky, kdy můžete svému oblíbenému YouTuberovi, ať už bych to byl třeba já, anebo kdokoliv jiný, poděkovat. Přispět, podobně jako můžete v rámci streamu, nyní tímto super díky můžete přispět kdykoliv, u jakéhokoliv videa, kdykoliv uznáte za vhodné. Pokud vás tvorba daného člověka baví, zajímá a chcete mu nějakým způsobem pomoci, tak můžete nyní tímto způsobem, takže díky za případné super díky. A teď už pojďme do akce dámy a pánové, máme pár dnů pauzu. Takže nějaký ten trénink, nějaký ten odpočinek a pak se na to vrhneme. Tady vidíte v tabulce, že tedy my a Anderlecht jsme zvítězili v prvních zápasech, takže jsem zvědav, jak se to bude vyvíjet. Počítal jsem právě, že Leverkusen bude někde na špici a nezvládli ten úvodní zápas, takže Anderlecht také bude určitě nepříjemným soupeřem. No a uvidíme, pojďme se posunout dále. Tady ještě vidíte, že Jeremy Doku a Kastráty z Dynama Záhřeb 4 góly, zatím nejlepší střelci Ligy mistrů. Ačkoliv se tam myslím počítají i předkola, tuším. No a máme tady opět report Jadena Willise z České republiky a hned je tady Kuba Martínek, 17letý ofenzivní borec. Solidní plat, ale celkově to nebude nic extra. Odmítneme David Němeček. Tohle už vypadá o poznání lépe, takhle na první pohled. Kolem milionu hodnota, to bude relativně slušný počáteční overall, potenciál by mohl mít vysoký a 16 let je OK, takže můžeme ho zkusit podepsat. Tom Tichý. OK, nic moc. Adam Horák, ten úvod je slabý, 15 let si ten potenciál relativně by mohl být slušný. Mike Dvořák, dobře, tak co Mike? Mike nevypadá dobře. No a máme tady ještě pochopitelně i report ze Slovenska, tak doufujeme, že tam narazíme na něco zajímavého. Michal Mareš, ovšem zajímavý nebude. Jáchym Petr, také nic, co by mě extra zaujalo. Marek Černý, ne, děkuji. Cyril Král, OK, Cyrile. I s tebou se rozloučíme, opravdu chci brát jenom top hráče v tuhle chvíli. Těch takových průměrných, lehce nadprůměrných talentů jsme měli hromadu, no a tohle je katastrofa. Tak ze Slovenska tentokrát nic. Nesmí chybět tradiční tiskovka. Co pro nás máte tentokrát? Váš start do Ligy mistrů byl docela solidní. Já jsem si jistý, že vaši kluci jsou sebevědomí, očekáváte další výhru, můžete získat další výhru. Jo, cítíme se pozitivně a doufujeme, že my budeme pokračovat v tom, co jsme začali v prvním zápase. Vypadá to jako velice vyrovnaný zápas, myslíte si, že Leverkusen mají šanci vás porazit? Musíme samozřejmě respektovat, to je základ, ale hrát si svou hru, být pozitivní a věřím, že to zvládneme. Tým v poslední době létá doslova, jak jste si jistí tím, že hráči budou pokračovat v této dobré formě. A můžete od nás očekávat ještě více. Ještě více. Díky za rozhovor. Tady už se staví obou celků. 4-1, 4-1. Leverkusen proti nám, no a my v naší tradiční formaci s Hájkem a Felixem na hrotu, Vencedor Paris, pod nimi McKenny, Sanchez, Souček, Černý, Peresel, Tomčak, Garrity a Henderson v bráně pro toto utkání. Jdeme na to. Tohle je... Hrali jsme ten první zápas venku, já myslím, že jo, tohle by měla být naše premiéra na stadionu světla v Lize mistrů, tak snad bude úspěšná. Tady pohled na několik hráčů obou celků.
Tribuny už s předstihem plné to vypadalo a budou plné, jak jsme zvyklí. Myslím si, že máme teďka v poslední době vyprodáno asi na téměř každý zápas nebo většinu zápasů. A už tady máme i sudí, kteří doufejme budou pískat co nejlépe. Neuvidíme žádné nesmyslné penalty a podobně. A pojďme si tenhle domácí zápas Ligy mistrů užít. Tady dobře nakročit je super základ, ale zvládnout dobře i druhý zápas, to už by výrazně nakoplo nějaké naše šance a naděje pro zbytek základní skupin, takže doufejme, že to kluci zvládnou. Věřím, že na to máme a popademe se o ten výsledek. Takže tady to máme, jdeme na to a ty chytej, kámo. Chytej, ani jeden míč nebudeš lovit ze svojí sítě. Je to tady utkání právě zahájeno. Ládin pošle míč dozadu a my pěkně od zadních řad rozjedeme naši první akci. Ashley Garrity, jedna z nových posil pro tuto sezónu. Tady Renato Sanchez, Souček musí rychle předat míč dále. A tenhle prudký míč na křídlo nevyšel, hráč byl pokrytý. Pozor na nějaký průnik, to je pěkná přihrávka do běhu, to je Fekir, který už je v nebezpečné situaci a to byl dobrý obranný zákrok mladého Sayola a následně skvělý zákrok Hendersona, který se musel na tuto hlavičku, kterou možná lehce tečoval i náš hráč, tak to natáhnout a zachránit nás od katastrofy hnedka v úvodních minutách. Pojďme ještě zvládnout tuhle standardku a tady už by to mělo být dobré, z nejhoršího jsme venku. Diego Carlos, Sergio Roberto, Lee Kangin zkouší přenést na křídlo, musíme přečkat úvodní tlak. Leverkusen na nás vletěl a tady dobrá klička, znovu to byl Pérez Sayol, který zastavil akci soupeře a my musíme počkat, nebýt zbrklý, protože no, wow, pressing opravdu mohutný a teď není úplně kam přihrát a budeme to muset vyřešit odkopem přímo na kopačky soupeře, tam vůbec nikdo si nešel pro ten míč a presel do třetice všeho dobrého. Černý vybojoval out, no tak jsme pod obrovským, ale obrovským tlakem. V podstatě jsme pořád jenom u vlastní šestnáctky, ne na vlastní polovině, ale jenom u vlastní šestnáctky a nedaří se vzduchem, po zemi, do běhu, jakkoliv prostě dostat přes hráče Leverkusenu. A tady už se doufejme trošku uklidníme a mohli bychom se vytvořit i šanci. Ladin si tam bude zabíhat a ten dokáže být průbojný a tahle střela mohla výrazně nadělat problémy. Přihrával jsem a nestihl jsem přihrát, než mi tam flákl párky ten hráč. Pozor na Fekira a na jeho průnik po křídle. A tohle už bylo nedovolené, je tady výhoda. Nedokážeme zbavit míče. Lee Kangin ale o míč přijde, jenomže bohužel Weston McKennie si nabil trošku při tom obraném zákroku a tím pádem se k tomu nestihl dostat a tohle není offside. A tohle byla parádička a to bude jasný gol v naší síti. Perfektní stahovačka, kterou se zbavil obránce a potom už neměl problém to poslat za Hendersona, který nedokázal chytit tuhle příležitost Leverkusenu. Parádní přihrávka, nebyl to žádný offside, tady Tomčak bohužel myslel, že se pokusí o nějakou přihrávku nebo centr na nějakého ze svých spoluhráčů a pokusil se jí zblokovat, ale Kekči, nebo jak to správně říct, to udělal mazácky a prohráváme. Žao Felix, pojďte mi někdo pomoct dopředu, zase kluci spí dneska v tomhle utkání, co se týče nějaké ofenzívy. Už nás tady ale více a tady trošku problém, protože Sanchezovi tam utekl míč, byl napadán a nedokázal si ho pokrýt. A tak se opět nedostaneme k žádné akci, tady musí být Souček a velice dobře zabojoval. Felix by to mohl dát Ladinovi, tento ale musí vrátit zpět a tady se kluci moc nepohodli. Ještě jedna přihrávka, Ladin musí pálit
A táhle trefa nenajde cíl. Zkusil to technicky, zakroutil to placírou a... Málem horní růžek brány, ale málem. A na to se nehraje. Ruli. Neměli jsme v některém ze starších let's playů kariér ve Fifě? Ruliho? Já mám pocit, že ano. Tady teď se ale díváme na dohru. Po zákroku Pereze Sayola a zasloužená žlutá karta Fekir. Si tam ještě něco vyříkává s našimi borci. Tohle bylo ostré, jednoznačná žlutá. Naprosto zasloužená a pozor na tento míč. Tady, že jo, to zkusí podržet, protáhnout, procpat se tam a upalovat kupředu. Tohle nestihne, ale před rychlým Diego Carlosem, který ho v pohodě obral o míč a tohle bude offside. 15 minut před koncem poločasu. Potřebujeme co nejdříve srovnat. Čím déle to bude trvat, tím hůře pro nás. A ještě jednou protáhnout. Myšlenka dobrá, provedení špatné a navíc skvělá obraná práce německého celku. Znamená, že zatím stále prohráváme 0-1 a znovu seženou kupředu. Je těžké zbavovat míčů. Zatím většinu zápasu drží míč na svých kopačkách. Nedělají chyby, tady Souček na dvakrát možná vybojuje, ale nepodařilo se donutit nikoho ze spoluhráčů, aby mu tam trošku pomohli. A tady utíká Fekirovi ten míč a zaplantal se tam do toho a pozor. To chce ve správný moment předat Ladinovi. A on je hodně z úhlu, ale... Chtěl jsem to zastavit, nešlo to zastavit. Ládík byl zase... Ladin. Teď nevím ani, co jsem řekl. Každopádně Hájek byl tak rozběhnutý, že ho prostě zase nešlo nijak stopnout. A běžel. Tohle bylo trošku nebezpečné, Černý to tady ale středem protáhne na McKennieho a bude to špatná přihrávka. Teďka jsme velice špatní a děláme jednu chybu za druhou, další faul a další výhoda. Jedna z věcí, kterou bych si strašně přál do FIFA 22, strašně přál, nejvíc asi ze všeho, když mám milion nějakých přání a nápadů, co by se mohlo ve Fifách objevit, tak něco, co si přeju už roky, aby změnili, je to, aby umělá inteligence začala aspoň trošičku faulovat. V jakémkoliv reálném zápase fotbalu, který sledujete, jsou vždy fauly na obou stranách, ale vždy v každém zápase prostě aspoň pár faulů a zákroků tam je. Kdežto ve FIFA umělá inteligence, nevím jak na nějaké nízké obtížnosti, ale na ty vyšší obtížnosti prostě nefauluje. Často tam jsou zápasy, kdy oni nemají třeba ani jeden faul za celý zápas, nebo maximálně jeden. A to prostě je strašně špatně, ale strašně to škodí tomu fotbalu a té hře jako takové. A to bych si přál a doufal, aby se tohle někdy ve FIFA změnilo. A tady ještě jednou skvělý zákrok Hendersona. Jdeme na druhý poločas, stále je to pouze o jeden gól, a i když měli jednoznačně hosté více ze hry, tak my jsme si dokázali vytvořit také nějaké šance a v druhých poločasech často skorujeme, takže pojďme to zvládnout i nyní. Sanchez počkal na Garrityho, ten to tam foukne do té skrumáže a Singraven to posílá na rohový kop. Rozhrajeme si nakrátko. Za 16 tam bude připravený Černý, který si to sklepne na prsa a nemůže střílet, ještě Souček zkusí. A myslím si, že to šlo od našeho hráče a bude to odkop. Ne, tak bude to... Něco se tam stalo, asi ruka. Goal! Yes! Ladislav Hájek proměňuje přímý kop. Je to tam. Tak to je možná podruhé, co se mi to podařilo za celý rok. Krásně umístěno do růžku. A je srovnáno. Tak to byla téměř penalta, to bylo v podstatě na čáře. Míč prošel nad zdí. Pěkná technická rána, no a tady určitě brankář nebude nadšený z práce zdi, ve které stáli jeho spoluhráči, protože ti se tomu jako snažili vyhnout, ani neposkočili, a kdyby poskočili trošku, tak to zblokují tu ránu, i když šla jakoby
mezi dva hráče, tak tohle trenér ani golman, jestli to uvidí v replay a nevšimli si toho živě, což asi určitě všimli, tak ti, kteří stáli ve zdi, dostanou pořádně zabrat. Máme tady srovnáno, to jsme potřebovali co nejrychleji v druhém poločase srovnat. A teďka je hlavně nenechat dlouho hrát, zkusit je co nejrychleji obrat o míč. Tohle Gerity nestihne, tady Diaby skvěle přesprintoval a tady Pereseu to musel uklidit do bezpečí na rohový kop. No. A je to střídání, Fekir jde dolů a Christian Pulisic skočí do akce. Nebezpečný borec. A tam bude Sanchez, i když jako moc nechybilo a soupeř by se k tomu dostal, tady Hájek ještě obtěžována, nevybojuje ten míč, když to chvíli vypadalo, že by mohl. Pozor, tady teďka vybíháme, potřebujeme se přepnout na Součka, jenom že to nejde, nemůžu se nijak na něj přepnout a dělám, co dělám, a to bude obrovská příležitost pro Diabyho, který tam ještě naštěstí. Ty vole, pryč s tím míčem. Asi 185krát jsem se snažil poslat ten míč do bezpečí a nešlo to nějak se osvobodit a stále to nejde. No tak místo, aby Leverkusen byl trošku opařený po tom vyrovnání, tak ještě zlepšili svou hru a tohle. Tyto střely po zemi golmani nedokáží chytat a Leverkusen toho využívá a opět prohráváme, ale je to jednoznačně po zásluze. Je to jednoznačně po zásluze, protože teďka jsme 20 minut se nebyli schopni dostat z vlastní šestnáctky. Absolutní drtivý tlak v podání německého týmu a tohle je po zásluze proměněná šance. Míč těsně nad zemí a Henderson loví míč ze své sítě už po druhé v zápase, 63. minuta, stále spousta času. Máme velice ofenzivně silný tým, jenom se jim bude do té ofenzívy muset chtít, což je někdy strašně náročné ty hráče přinutit k ofenzívě a k nějakému napadání a nabíhání bez ohledu, co v taktice nastavíte. Ale solidní práce. Vencedor Paris by mohl zkusit střelu z dálky, ale byla zblokována. Dobře, tam Sanchez ještě napadal, tady si z offsideu vybíhal Hájek, který si tam zapomněl. Bohužel. A ještě jedno střídání, střelec druhého gólu jde dolů. Čerstvé posily na trávník pro Leverkusen, to je Federico Chiesa, jestli jsem viděl dobře, nebo nějaký jmenovec. A Vencedor Paris nějakým způsobem protáhl ten míč, když už jsem si byl jistý, že ho ztratil. Černý zkusí to tam poslat zpět. A zase zblokovaná střela. Škoda. Pojďme, ještě to nevzdáváme. Potřebujeme ale střídat a teďka tady Christian Pulisic bude mít obrovský prostor. Tohle smrdí, tohle zavání gólem Diaby, je tady velice nebezpečný ve vápně. Potřebujeme za každou cenu je zkosit. Pokud to nebude ve vápně, samozřejmě nedaří se ten míč poslat pryč teď. No dobře, tak bylo to na vteřinu, co byl míč pryč, McKennie tam vybojoval, ale zase ho mají hráči Leverkusenu. Černý se tam ještě zapojil. Sanchez musel okamžitě, ale nedokázal natáhnout nohy, tak to je neskutečně drtivý tlak a tohle je obrovská příležitost, Pulisic ještě skvěle, ale Pereseu nás teď zachránil. Pojďme hoši do akce, Ladin si tam zabíhá, musí tam dostat balon. Musí teďka ukázat své dlouhé nohy stále, Ladin. Verbaspin vyšel, ale přihrávka na jeho spoluhráče už nevyšla a tak je po akci. Vypadá to, že se nebude nějak přerušovat, střídat nemůžeme. Protože průser, že oni mají čerstvé hráče a my hrajeme s hromadou unavených borců a oni už teď jenom budou zdržovat. Držet míč až do závěrečného hvězdu. Pokud se jim tam nabídne nějaká skulinka, tak se jí pokusí využít. Nám se tady možná nabízí skulinka. Neuvěřitelně nepřesné přihrávky v tomto zápase. Pereseu s Tomčakem bojují a musí znovu pouze se pokusit vyhodit, protože všude jsou hráči v černém. A tady byla, myslím, nastřelená ruka. No a my konečně střídáme, aspoň na posledních pár minutech tam pošleme do ofenzívy čerstvé hráče.
Půjde tam Haftorson, půjde tam Bembam, půjde tam Musa. Pojďme rozehrát po zemi, ať máme míč. Ale podívejte se. Tam zabíhá volný hráč na křídlo, pošleme tam balón, ale okamžitě už bude pokrytý, než se k němu míč dostane. Christian Pulisic, Peresal musí dávat pozor, protože je na žluté kartě. Ale už čas utkání téměř vypršel. Musíme ho nechat hrát, protože jinak se k míči nedostaneme, ať prostě zkusí vystřelit nebo něco. A přesně tohle jsme potřebovali, abychom mohli se dostat k míči. A teďka zkusit ještě jednu nějakou akci, Souček to bude mít těžké. Teď tam máme dost hráčů, je tam Haftorson, ukazuje si tam Petar Musa, ale neskutečná obrana soupeře, ještě Souček to tam obětavě nějak ve skoku se snažil zachránit, ale nepodaří se mu to a už jsme překročili nastavený čas. Tohle bude první prohra v Lize mistrů, bohužel, na našem stadionu a Leverkusen ukázal, že i když zprasili první zápas, bude to neskutečný soupeř a totálně nás vyšachovali. Zasloužená výhra pro Leverkusen, my jsme si tady ani neškrtli a budeme se muset zpamatovat. Samozřejmě, jak se říká, první vyhrání z kapsy vyhání, my jsme si mysleli, že jo, teď to bude procházka růžovým sadem, vyhráli jsme první zápas, vydrtíme všechny ve skupině, nebude to tak ani náhodou a budeme mít co dělat, abychom ze základní skupiny ještě postoupili. 6-5 na střely pro nás, ale 37-63 na držení míče pro soupeře. Tady hodnocení, nic moc pozitivního asi tam nenajdeme na naší straně. Souček s Hájkem mají velice dobré hodnocení, ale myslím si, že celkově jako tým jsme nepodali dobrý výkon. Perestajl tam ještě zachránil několik šancí, vybojoval dost míčů, takže pro něj také ještě dobrá práce. Na to, že máš žlutou kartu, tak sedmička, to je solidní. Nevěřili jste si? Velice náročná hra mezi vyrovnanými týmy. Způsobí to problém v morálce týmu a v sebedůvěře týmu. Těžko říct, čím to mohlo být, prostě byli lepší. Myslím, že tam byla víc než jedna chyba, takže možná, že jsme prostě... Já bych řekl pravý opak, ne že nám scházelo sebevědomí, ale že jsme byli možná přemotivovaní a trošku příliš sebevědomí, spíš jenom, že taková možnost tam nebyla. Prostě nedokázali prostě více ze hry dostat v druhém poločase. Vyhráváme a prohráváme společně, nepodařilo se to, musíme to hodit za hlavu a pokračovat dále. No a Oscar Peresajlo, který předvádí velice dobré výkony, a nám děkuje, že dostává tyto příležitosti a mrzí ho, že nedokázal trošku přispět více k tomu výsledku. Tvůj výkon byl to, co bylo hlavní a odehrál si dobrý zápas jen tak dále. No a tak toto vypadá ve skupině po dvou odehraných zápasech. Klesli jsme na třetí místo, Anderlecht pokračuje v krasojízdě, vyhráli i druhý zápas a to je průšvih. To je to, čeho jsem se bál, já jsem právě doufal, že Leverkusen bude vše vyhrávat, obírat budou ostatní obody a my tam budeme bojovat na špici s nimi, kdežto Anderlecht porazil Leverkusen a v dalším zápase zvítězil, takže to bude tuhá bitva mezi námi třemi. Spartak samozřejmě ještě může do hry zasáhnout, ale zatím to nevypadá, že by na to měli. 0 bodů, ani jeden střelený gól, 6 obdržených gólů ve dvou zápasech. Nesmí nás porazit, jestli to tam zprasíme proti Moskvě, tak to bude ostuda. Teď nás ale bude čekat Anderlecht. No, jsem zvědav. No a tady je pohled na tabulku Premier League, 7 odehraných zápasů. Manchester City, 7 výher, takže ti pokračují neuvěřitelně, pouze 2 góly dostali zatím, což je masakr. Ale my na tom nejsme o moc hůře, 15 střelených, 3 obdržené góly. A zatím bez prohry 6 výher, 1 remíza, takže bojujeme a čeká nás souboj s Aston Villou a Aston Villa je na pozici 10. 3 výhry, 4 remízy, 9 bodů na jejich kontě a tady vidíte zbytek tabulky. Leeds United, poslední místo zatím bez výhry, stejně jako West Bromwich nebo West Ham, takže držte palce, jdeme na to. Ladislav Hájek, 3 góly v posledních 3 zápasech. Potřebujeme navázat na dobré výkony z ligy. Nechceme úplně navázat na to, co jsme odehráli v Lize mistrů. Tak doufejme, že teď předvedeme něco trošičku lepšího našim divákům, kteří asi neodcházeli z toho stadionu úplně nadšení po prohře s Leverkusenem.
Dneska trošku obměněná sestava. Tady Aston Villa ve světlejší sadě dresu. Taková kamufláž. Zajímavý design. I tohle bude určitě nepříjemný soupeř. 29 gólů se předpokládá, že Hájek nastřílí v této sezóně. Zatím jich tam foukl v lize 5. Tak uvidíme, na jakém čísle se zastaví. Tady ho máme. Bohužel jsem nechtěně odklikl ukázku sestav a tu přímo tady teď si ukázat nemůžeme z důvodu copyright problému díky té TV grafice. A tak se na to podíváme o chvíli později. Tady už tady poslední přátelská gesta, myslím, že se na to můžeme vrhnout. Jean-Felix Hájek budou opět na hrotu. No a vás zajímá zbytek, takže Hájek, Felix, Halvtorsson, Madison, Hertz, Král, Knight, Gavrilacho, Tomča, Garcia, Marin a Lassiter se vrací do brány. Takže vše je připraveno a můžeme pokračovat. A doufejme v 3 bodíky. Pořádně nám tady paří slunce. Zajímavý přechod světla a stínu tam v tom místě díky střechy. Hertz na Garciu Marina. Tady João Felix, který si zbíhá na křídlo. Máme tam už dost hráčů v 16. Patička na Garciu Marina, tam je úplně volný Král, který tam dostane prudký pas a zkusí bombu z dálky a Kraňo chytá. Tak hnedka se mi to líbí od úvodních minutek, trošičku více než ten zápas Ligy mistrů. A tady Knight dostane míč, zkusí tam poslat balón a Desilio. Dobrá defenzivní práce. To tam vůbec nejde vidět normálně. To je opravdu ostré slunce. Gavrilacho a Madison opět může vyslat dopředu Knighta. Máme tu dost víc prostoru, než jsme měli proti Leverkusenu, kde tam prostě nešlo nikudy proniknout. Ale je teprve 8. minuta, takže určitě nechci nic zakřiknout. Vypadá to, že ale kluci si v lize trošku více věří. A v torso na pronikajícího Madisona, ten by mohl zkusit levačku, ale bude to bloknuté. A tady Král ještě zabojoval, Felix dobře na Herce, ale ten nestihne obrat za Ráča a to byl ostrý, ale čistý zákrok. Garcia Marina vybojoval nám dokonce míč. A teď to pošle zpět Hercovi, ten by to měl přenést na Ládina, který bude pálit, ale znovu zblokovaná střela, ale dominujeme tomuto utkání. Prozatím ano. Odlišné utkání, než jsme viděli před chvílí. Dobře, tam ještě Madison do toho vletěl, pošle tam míč. A tam budou pouze hráči v bílém. Teď ale pozor na Morgatiniho, Tomčak tam zastříhal nohama, ale Morgatini si s tím poradil. Vrací míč dozadu a tohle je první šance pro Aston Villu. Rozjet nějakou akci, my je budeme napadat. A ta přihrávka Krále nebyla dobrá. Nepochopili se úplně s Felixem, ale pozor tady. Pedro Mendes a zkusil tělem sklepnout svému spoluhráči, co se nevydařilo. My následně ale také přicházíme o balon. Dobře, znovu Král vybojoval. A zabíhajte si tam někdo. Že? Tyhle, co my děláme v poslední době s těma přihrávkama, to opravdu není možné. Stejné jako v tom zápase Ligy mistrů, absolutně nepřesné. Skvěle si tam Halvtorsson zabíhal do úplně volného prostoru. Jednoduchá přihrávka a takový hráč jako João Felix. Trestuhodná chyba. Takže pojďme. Patička dozadu. Aston Villa začíná nabírat sebevědomí. Vyrážejí kupředu. Desilio se vehl faulu. Tomčak ještě ho se pokusí zblokovat. Morgatini. A stihne to. Stihl to. A dobře, teď náš borec. Nevidím tam sice, ale výhoda pro nás, ale nestihneme ten míč udržet, ale dlouhá výhoda, dobře. Tak děkujeme rozhodčímu, tady nám pomohl trošku a tady pas až na Joa Felixe, který zkusí proniknout. Stále couvají ti hráči a bohužel, i když jsem dělal kličku, tak ten hráč tam přistoupil včas a nestihla se aktivovat. No půl hodinka hry za námi zatím trošku... No dobře, řeknu to na plnou hubu, nechutný fotbal. Ale i tyhle zápasy v Premier League vídáme. Teď ale pozor, protože na Kamba je ve velké příležitosti, ještě skvěle nachází svého spoluhráče a dobře náš golman.
tak Aston Villa teď výrazně zahrozila, mohou rozjet dál, protože tady je De La Cruz. Morgatini, tam bude De Silio. Teď jsme pod tlakem. Nechceme opakovat to, co jsme viděli proti Leverkusenu, takže pojďme rychle získat ten míč. Pojďte mi někdo pomoct, ty vole, pojďte mi někdo pomoct. Zkuste ho, zdvojte ho. Wow. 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 A Lassiter nás drží nad vodou. No tak, myslím, že se asi dívali na nějaký rozbor videa z toho našeho zápasu s Leverkusenem, protože poté, co přečkali ten náš úvodní tlak, tak se výrazně zlepšili a posledních 10 minutek hrají opravdu perfektně. A tady velká příležitost. A tlak pokračuje, teď bychom se mohli osvobodit. Tomčák na Garciu Marina, ten tady může pokračovat, má tady dost prostoru, potřebuje si, aby mu tam někdo seběhl a nepovedlo se. Tak to tam Král musí vrátit, tam bude Garcia Marin jako první. Pošle to pod sebe, ale až tak pod sebe jsem tady opravdu nečekal. No. Tak jak jsme dobře začali, tak se to začíná čím dál tím víc zhoršovat a čím dál tím víc to začíná připomínat ten zápas z Ligy mistrů. No. Tak. Nebuďme ale negativní. Nebuďme negativní. Tím si to ještě zhoršíme. Haftorsson zkusí na Knighta a to stihne, ale už dál pokračovat nemůže. Hájek nedokáže. Po zemi to nejde, vzduchem to nejde. Král čistě, zdá se, vybojoval, ale vybojoval pouze pro soupeře. Budeme tady mít konec prvního poločasu. Zatím buďme rádi, že je to 0-0, protože kromě úvodu byla Aston Villa lepším celkem a teďka v poslední době ty výkony naše jdou z kopce. No a my musíme do šatny a probudit se, protože skutečně jsme si to přenesli z té Ligy mistrů sem a je to zatím hruza. No tak hoši, máte to v sobě, pojďme do toho. Dobře, tady Felix. Získal míč po chybě soupeře, tady bude Herc. Počká si. Chytrý pas na Garciu Marina, který byl hodně vysunutý a škoda, tam už Hájek mohl doklepávat téměř do prázdné branky, ale skvěle tam zasáhl golmana, tady Felix. Se snažil vehementně dostat tou míči, rozhodčí mu se to nelíbilo, posoudil to jako faul a tak mohou vykopávat, ale teď pozor. De La Cruz na Kamba. To nevypadá dobře, jich tam hodně. Zpátky do obrany, kluci, teď tam bude díra, to bude špatné. Pozor, Camacho, bude přihrávat určitě, bylo to zblokováno a přímo do naruče Lassitera. A tam jsem nechtěl, ale nevadí. No, oproti začátku zápasu neskutečně vytáhli ten pressing a my tady jsme úplně v háji teďka. Není kudy kam, takže pojďme dozadu. Guevara Lacho, musí zkusit středem tam někde probruslit. Pár metříků jsme to zase posunuli, teď si tam ukazoval Král. A můžeme se dostat přes ten střed, Haftorsson na Felixe, bude tu Hájek proti obrovské bílé zdi Aston Villy. Madison, dobře, Joao Felix, ale zase nás vyhnali mimo šestnáctku. Tady bude Madison, ten umí střílet, zkusí to tam zakroutit, ale tohle byla hrůzostrašná střela. Hrůzostrašná. Co po tomhle míči? Krásně nadešili a golman perfektně našel svého volného spoluhráče. A škoda, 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 škoda. Vybojovaný míč, ale nestihli jsme to. Opět tam kluci bojovali a nepodařilo se jim tomu dostat. Tady už upaluje Král, aby to tam pokryl. A milimetry zase scházely. Perfektně teď klíčkují kolem našich borců. Skvělá kombinace, výhoda. A to bude nepříjemná standardka. No, tak tohle je velice nebezpečné. Lassiter si musí pokrýt úhel a zeď musí udělat svou práci. Bohužel mě vyšplouchli, ale naštěstí to nekončí gólem. Perfektní signál. Zeď zareagovala na toho prvního hráče, ale tam to bylo pouze falešné. A dost. Dost. Takhle to nemůže prostě pokračovat dále. Protože v takovém případě můžeme okamžitě tu sezonu odpískat, pokud chceme takhle dále hrát. To snad není možné. To snad není možné. Co se děje? Uklidnit se. Potřebuju já i hráči. No tak pošli to
Proč se zase zastavila, proč ta přihrávka šla úplně jinam, než kam jsem chtěl. Teďka je to prokleté úplně a Aston Villa se žene dalšího nebezpečného protiútoku. Jsou pány na hřišti, Tomčak tam vletěl, nebude se pískat faul, buďme rádi, ale asi dlouho ten míč neudržíme na svých kopačkách. Teď si tam zabíhá Hájek a byl v offsideu, Camacho, Pedro Mendes, dobře, Medizin, pojďme, ty vole, to je soupeřů vrát, já jsem myslel, když se nedaří, tak se nedaří. Vybojovali jsme míč, ale jak dlouho ho udržíme, to není jasné. Rychle to musí sklepnout. Dobře, teďka Haftorsson, Felix tam nenabíhá, zkusí ho tam přes to ještě vyslat. Teďka by to chtělo pod sebe. Ne, ne, prostě přes jejich obranu nepronikneme ani náhodou. Tam není prostě kudy, tady odražené míče. Haftorsson musí zkusit běžet a vystřelit. Ty vole, ani na branku nevystřelíme. To je neuvěřitelné, všechny naše střely letí kilometry nad. To je zase krize nějaká. Pojďme ještě rychle střídat, něco musíme vymyslet. Marič, Musa a Ox nastoupí na trávník, vrhl jsem všechno dopředu. Maximální ofenzivní snaha. Tohle by byla masivní, ale masivní ztráta bodů. A začíná to tak čím dál tím více vypadat. Pokud se rychle nedostaneme k míči, čas nám plyne extrémním způsobem. Aston Villa by toto vyhovovalo, pro ně by to byl skvělý výsledek. A tady podívejte se, s jakou chutí a dokonalostí hrají hráči Aston Villa. Úplně milimetrový sklus, který zbavil naše borce míče, cash, patičky. Teď mu to vrátí, ne, perfektně si nás vymíchal, naznačil, že tam bude přihrávat. A udrželi jsme míč nějakým zázrakem, Marič musí stihnout přihrát, než ho zkosí, což se podařilo, máme výhodu a tady je Musa, který tam nachází Oxe, který je v obrovské příležitosti, tyčka! No tak, ještě to nevzdáváme, ještě utkání neskončilo, Marič, zblokovaná střela, ty vole. Diváci to cítí, snaží se nás ještě hnát kupředu, ale ještě zpětná žlutá karta. Střídá se na druhé straně, co znáš, nezajímá vůbec. Míč do 16, tam bude několik našich borců a netuším od koho to letělo kam, ale měli bychom opakovat ten rohový kop. Bohužel vzduchem nám to asi nepůjde. Pojďme zkusit po zemi nějaký prudký míč, tam je Herc, který pálí, ale nepálí, protože ho skopl. Soupeř dostal tam do nohy, ale tohle bylo čisté. Sebe menší dotek našich hráčů je pískaný jako faula, oni nás tam můžou zkosit a rozhodčí nic nezapíská a budou se nastavovat pouhé 3 minutky a nejsme u míče. I když teďka chyba velká, tady Král nemá úplně kam přihrát, Ox dobře to udělal, Marič ale bude okamžitě napadán, Conor Hurricane, perfektní práce a tady ještě Král, ještě možná jedna poslední šance, Knight musí to stihnout předat, aby to rozhodčí nepískl, ty vole, kam zas Hájek běžel, do pr... Tak to je pruser. To je pruser. Pokud si ty neprohrálo nebo neremizovalo, tak to začne být pořádně špatné s námi. Po katastrofě v lize mistrů následuje katastrofa v lize. A to je každou sezonu. To je prostě každou sezonu, kdy prostě se prostě najednou přestane dařit. A můžete dělat, co chcete a nedaří se nic. Nedaří se přihrávat, střílet, získávat míče, nedaří se držet míč, nedaří se vůbec nic. A my jsme zase vstoupili pod takovou tradiční každoroční deku. Jsou to teprve 2 zápasy prosrané, ale pokud chcete být na špici, pokud chcete bojovat o mistrovské tituly, pokud chcete bojovat o evropské poháry, tak prostě 1-2 prosrané zápasy můžou tu sezonu naprosto masivním způsobem ovlivnit a abychom těchto ztracených bodů ještě nelitovali. Máme co zlepšovat, máme na čem pracovat, musíme se probrat, protože dál to takhle nejde. Ty poslední výkony byly katastrofické. Nějakým naprostým šíleným zázrakem jsme měli ale asi poprvé po 28 sezónách větší držení míče než soupeř. Přesto ale nás drtili, hráli lépe a bohužel remíza
Pro Astonville je to masivní zisk bodů, protože ti jsou v pozici, kdy jim takovýto bod zvenku proti top týmu určitě bude svědčit a bude sedět, ale my jsme si asi nic více stejně nezasloužili. Tak jsme si dokázali udržet druhou příčku, přesto ale bohužel Manchester City svůj zápas zvládli a utíkají už na rozdíl 4 bodů a my budeme muset spoléhat na vzájemné zápasy, abychom je nějakým způsobem ubrali o body, protože to vypadá, že oni asi moc bodů v této sezóně ztrácet nebudou. Nám už se to podařilo dvakrát, bohužel. Druhé místo je sice pěkné, ale my jsme v takové situaci, že už musíme hledět na ty příčky nejvyšší, mít nejvyšší ty cíle a jednoznačně v téhle sezóně chceme bojovat o mistrovský titul, zatím se nám to úplně nedaří. Nicméně, stále 8 zápasů je o co hrát, nikdo neříká, že se nemůže stát to, že City zaváhá. I když doposud nezaváhali, mohou prohrát, dostat nervičky, nabalí se jim to, prohrajou 2-3 zápasy v řadě za sebou a rázem jsou ostatní týmy zpátky ve hře, takže viděli jsme, jak dominoval Liverpool, tuším v minulé sezóně dlouho, myslím tady v Let's Play v 5. sezóně a nakonec ještě se bojovalo o mistrovský titul úplně do posledních minut v těch posledních zápasech, protože tam měli pár špatných výsledků, takže neklesejme na mysli, bojujeme dále, dámy a pánové, uvidíme, jak to půjde. Nicméně samozřejmě nemůžu být spokojený s našimi výkony, takže musíme to zlepšit. Každopádně já vám děkuji za pozornost, dejte like, pokud se vám video líbilo, pište do komentů cokoliv, co vás napadne, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a uvidíme se příště, na viděnou, naslyšenou.